simulačního videa a hádejte, kde je tady dneska se mnou. Dobrý den. Dobrý den, celý den. Oh, dobře. A oba jsou v jaké barvě? Ano, správně. Všichni poznají. Je červený tým. Červený. Ty jsi modrý tým, a nás je víc. Co to kecáš, když mám taky dneska červenou? Taky je tam kousek červený. Není. Hanča po hodně dlouhé době v sedle. Po jaký době sedíš jakože vyloženě v sedle? No naposledy bez sedla včera, ale v sedle. Naposledy jsme byli spolu. A tak kdy? V loni. V loni? No tak to je jasný, že v loni. No. Je to dlouho. Oh. Oh. Yeah. A jedem na louku. Zelenžuje. Červená moc pěkná. Co myslíte, sluší Nextíkovi červená? Dneska jsme ho chtěli vzít jenom tak z lehínka ze sedla. Jinak teď Bobek vůbec nejezděl, protože se musel trošičku dostat do kondice i fyzicky. Teď začínáme pomalinku z lehínka nasvalovat i ze sedla, ale opravdu hodně z lehínka. Cvála. Prostě chce jít miláček strašně za tebou, no. Podání ty mouchy. Stojíš. Tak a to vypadá, když jsem se resinu na cvičáku. Zůstaň. Ty. Ale na potřetí už to vyjde, už je. Teď se rozjede, co to nestát. Ty Valdýnyho kouzelný kůň. Jsi to trénovala, jo? Chceš použít to správné slovo? Zůstaň! Sedni! Já jsem ti to říkala, řekneš zůstaň a on stojí. Vidíš? Musí říkat zůstaň. Dobrý. Počkej. Počkej, vytáhni to. Teď volá a kůň skoro jde. Teď koukej, počkej. Kroze. A kuň. To nevadí. Spokojený kuň. Já tě totiž točím, takže se mi to líbí hodně. A teď odletí až do kosmu. Co je, Hani, jsi nějaká vyřízená? Tak jo, červený tým se dneska s váma loučí u tohoto videa. Řekni čau! Čau! Čau, takže já vás zdravím v druhé části videa.
A dneska se úplně poprvý s kravičkama vydáme ven na procházku. A uvidíme, jak nám budou reagovat v jiném prostředí než ve Vohradě. Holky, pozdravte! Pomalka Adelka. Už to točí, jo? Tady to uvidíš. Jo. Nějzdám! Na přivítanou dáme. Na Adelce teda odchází kamsi, jak jsme se to učili, bumper, to je super. Takže jdeme po cestě a zkusíme to, jo? Tak jo. Co mě tady obtěžuješ? Co, Taňo, pojď. A jde se. Vedeš krávu, tak pojď, Taňi. Musíš udržet, když se trošku utrne, tak s koněm prostě, když se ti třeba vyplaší. Ale tři se rozeběhnou za ní a jedna vylítne z boku a tam má co dělá, to je to ne. Oni jsou rychlí. Teď jsi byla šikovná. Já nevím, jo, tak. Skoro. Tak jo, tak se mějte hezky. U dalšího videa, jo. Čau. Ahoj. Ahoj. Zkusit poradit, aby si hodila vodítko přes krk a být ten kuň mezi tím, co to tam 2 hodiny dělá, nikam neodešel. A nechám prostě se v tom vykoupat. Mandali to blbě, nevadí, necháme je přemýšlet. My použijeme futrom parelku a nikdy ne stárovku, že ona neví, jak se to nandala. A Malka si trvala na tom, že na ní nedošáhne, tak si mi řekla, že jde na schůdky. Pořádně, češu. Kdykoliv, ber na vědomí, že kdykoliv to můžeš položit. A kdybys viděla, že blbne jenom trochu, no tak mu ji prostě zvedneš úplně až nahoru. Kde jsem se to naučila? Něco od dědy a něco jsem se naučila sama. Prostě jsem tady byla a teďka mi to jednou ukázal váš děda a prostě od té doby jsem to pak tak dělala. Na začátku mi to nešlo, pak jsem to furt zkoušela, až mi to šlo. A teď zadní. To je úplně to samý, vezmeš si úplně stejně jako Megíny. Ty si pod něj, on jí má těžkou, tak? Ty vždycky můžeš tu nohu zahodit. To smrdí ta noha. Jo. Tam to totiž to bahno se tam hezky zapotí v těch záhybech, pak to může smrdět, no. Ona furt chodí prostě. Nechodí, teď jí sama dává. Teď jí sama zvedla, aby si ty si mohla vzít. Vidíš? A je mají úplně připravenou, jenom aby si ji vzala. Vem si ji jenom. Ona už ji má povolenou, tak, a je připravená ti ji dát, vidíš? Dej si tak, ano, polož si na tu nohu. Ty u toho klečíš, jo. Malkou toho se stojí. Já vím. Bože, že je tak zlatá. A příště je to... Prosím tě, co děláš? Takhle ne? Co děláš, Amálko? To nedělej, dej tu nohu pryč. Tu nohu mám dát. Teď už to je lepší. A prostě až tu nohu budeš pokládat, tak rovnou udělej krok pryč, jo? By ti na ní nedupla. Paráda. A ty pojď napřed, ty.
pojď, druhý. A tady uděláme otočku a pojedeme zpátky, jo? A je paráda. Ale na kom jezdíme? Na koni, víš, Málko, že jo, dej se na mě.